vás lidičky, dneska jsem vám chtěl ukázat, jak nastartovat Škodovku. Ale když jsem si snažil v autě nějak uchytit telefon, abych ho nemusel přesně takhle držet v ruce, tak jsem si rozbil držák na telefon. Takže to jdeme nějak slepit. Doufám, že tady mám lepidlo ještě někde. Nemám. Určitě jo. Ano, máme tady Alcapren 50+. Já si vás asi na chvilku odložím, aby jsem... Kůže, ne? No. A nic neuvidíš. Já vím, já to nechám tady. Odložím si vás na chvilku takhle sem, aby jsem si to přilepil. Vím, že to bude dlouho trvat, než to uskne tady lepidlo. Bohužel. A to, jak nastartovat Škodovku, vám ukážu, to se nebojte. Musíme to tam vrátit přesně tak, jak to tam bylo. A necháme to schnout. Mezitím je to jednoduché. Pokud máte klíč teda. Ano, já ho mám. Strčíme tam klíč. Teď je důležitý, otázka. Vyřadíme, zatáhneme ručku, ale je důležitý, jak dlouho jsme se Škodou 120 najeli. Jestli stála měsíc, budeme muset jít dozadu a napumpovat benzín. Já vám ukážu kde. Tak, tady máme AC pumpu. Teda doufám, že to je AC pumpa, že tady nebyly kraviny. Prostě benzínová pumpa. Tady máme nějakou páčku. Asi 5x nebo 10x napumpujete dolů. Mělo by to stačit, prostě to uslyšet, když to začne tohle benzín. Tak, máme napumpováno. Poté. Musím si krknout, nejde mě to. Ruční brzda je v pozici za řadicí pákou. Hned vedle ní máme u Škody 120 takovou páčku bílou, většinou bývá bílá. Pořád mě jde krknout. Dáte ji nahoru. To je sytič. Nebo jak já říkám rád, za studená sytič, za tepla tempomat. Pootočíme volant, samozřejmě, že jsme tam měli zámek, že? Asi tak 3x nebo 5x rychle šlápneme na plyn. Tím vstříkneme benzín do karburátoru a do no, z karburátoru jde do potrubí sacího. A pak startujeme. Nadrc! Tak jo, to by bylo všechno k videu, jak nastartovat Škodu 120. Pokud máte nějaký Hyundai iX20, tak se jděte vysrat a vůbec na silnice nelezte, protože to jsou sráče největší. Nebo třeba Smart. Ještě jsem se vám chtěl omluvit za to, že teď delší dobu nevyšlo žádný video a nápady bych i měl, ale prostě se mi do toho nechce, jsem jiný člověk. Takže se mějte a až mi zase něco napadne, až budu mít náladu něco natáčet, tak to udělám.